Děkujeme moc za hezké přivítání. A přišli jsme za vámi s pohádkou, která se jmenuje O princezně Fialince, kterou jsme hráli s lubinskými skauty už vlastně v prosinci v Lubině. A tohle je naše třetí a vlastně poslední představení. Tak doufám, že si to užijete. Řekněme, že to bylo pro nás taky takové složitější, protože někteří herci nám chyběli. Museli jsme to nějak trošku namixovat. Dokonce budu hrát i já, takže to bude trošku sranda. Tak máte se na co těšit. Se narodil. No, víš, malým dětem se někdy říká, že je slčák. Ale tak to mi nevykládej. Já už nejsem dítě. A říkal ti já snad, že ty jdu na slčák, Spíťo. No neříkám, protože tady v holku můj donesli husokačeny. Cože? Ano, husokačeny to byly. Víš, měli jsme doma v květináči takový kvítek a kdo k němu přivonil, tak se proměnil do dvora podle vlastního přání. No a tvůj záta, Krutibrk, rošťák jeden, si taky čicho. I s tvou mámou, aby se z nich dočasně staly husokačeny. Já nevím, jestli ten Krutibrk stál ta brka nebo co, ale později by se chtěli vrátit zpátky z toho husokačenýho výletu. Chtěli si přivonit znova, no to se muselo, víš, aby jako nabili zpátky tu původní podobu. No, jenže ta kytka, no. Co? Ta kytka uschla, no nevoněla. Ach, bylo to zlé. Nakonec, když se chtěli vrátit, vletěli na tvoji postýlku a když viděli, že se o tebe nedokážou postarat, chytli tě za pověr a vložili mi tě do klína. Chlapeček malý, to byl moje Marleška. Takže moji rodiče jsou teď husokačeny? Už nejsou nic, Píťo. Život husokačen je poměrně krátký. Ale husokačeny jsem naposled viděla v menu na Dolním dvoře. No. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí.
řekl mladý, z toho uděláš výluch a žaludeční problémy s konfitám. No přesně. A Polena z Černého vršku měla 3 dny bolek břuch a po tomhle jí narostlo nový střevo. Hezký vítám, milí kořenáři. Evelino, přece nezmeškáme tak důležitý den. Spíťovi 18 a že je z něho frajer. Vyšvihl se jako proutek celý krutý vrch. Na celém rybníku takovýho nenajdete. No já to říkám pořád. Kus chlapa z něho je. Jak to byl malý hošánek. To je cukrátko. Mám hlad. Už zase. A co se divíš? Musí pojést. Není přece žádný gurové. Udělej už ten oběd, Evelino. Tak pojďme na to, ale opatrně. Stolečku, prostři se. Protože, tak zkusíme znova. Stolečku, prostři se. No, teď říkám, prostři to neumí a pěkně uhledně, vidíte. No tak, když nebude jídlo, tak si můžeme dát aspoň čaj přezalkového čaje, nemyslíte? A nebo trochu sušeného puškvorce. No puškvorec s mlíkem to má můj muž rád, že? No ale řeknu vám, že s tím jídlem se ten stoleček dává fakt na čas. Jenom chleba, suchá skýva a voda. Ale spíš je měl zkouřit. Včera byly přece knedlíčky s tezelíčkem, no. No jasné, vepřo knedlo zelo bez vepřa. Promiň, já myslela, že když vás to nenadělil dneska, včera, tak ho nadělí aspoň teďkom jako na tvoje narozeninky, jinak by se ti nepapala tady s dortíčkem a udělala bych ti třeba, co bych ti tak, karbanátek, no. To nic, dej si. Kořenaři, chcete taky? No, nějak už jsem dneska plný, ale možná kousíček tamhle toho dortu bych si dal. Taky už mám výšku místečko přesně tak akorát na ten dortíček. Víc ne. A mě už taky nějak přišla chuť. Ale počkejte, ještě nekončíme, musím ještě něco vyzkoušet. Tak se předveď, zvířátko naše. Počkejte. Oslíčku, otřese. No, žádná sláva, sousedí. Dříve sypal flatáky. To je bída. No tak víte, co aspoň přiberete. No, To třeba. A Polena z Černého vršku, ta prý teď prodala své bylinky na Královském hradě za 3násobnou cenu a pořád jenom jí a jí. je tak tlustá, že už na ten černý vršek ani nevyleze. Koza jedna stará. Dobře i tak, když se od rána do večera nadspává. Bublina jedna kulatá. Je tak tlustá, že když leze na ten vršek, tak se tam o půl metru propadne. No. Nechte už tak klepu. Vždycky dolezete až na z toho se spíďou hamba. To my víme všechno, co se šustne. No a Poleně z Černého vršku toho víme nejvíce z dědiny. No vždyť nám pořád přebírá zákazníky, ženská jedna destinota. No třeba minulý týden to je postrach babi utekli usy a 2 z nich rychta přijel koňským povozem. Nemohla je dohodit. No a ještě aby jo, ona sama je musá. A dost! Děkujeme za návštěvu. Evelino, pěkně, promiňte, tak snad příští týden. No jen nesmíme zapomenout dodat, že ty bylinky, co si od nás dostal, jsou speciální. Na světě jsou už jen 2 poslední svazky. Ano, když k ním přičichneš,
splní se ti jedno přání. Oni rostli v kouzelném lese, který ale vykáceli kvůli řepkovému poli. Je zemědělec. Tak, aspoň nějaké koutička na ten život ještě myslím. Tak hezké odpoledne. Hezké odpoledne. No, o Apoleně z Černého vršku toho víme úplně všecko, ale v břichu mám prázdné jak kostel na páteční mši. Pojď mi prosím, Bouroutek, půjdu do lesa na houby. Kluku, bláznivá, co blbneš? Proutek, můj drahocenný proutek. Vždyť je to poslední kouzelnická komotka, která ještě spolehlivě slouží. No, nekoukejte na mě. Nemůžeme ho opotřebovávat jenom tak, pro nic za nic. Teď je to tak sprosté, no podívej. No a co ta tvoje omlazující až zkrašlovací studánka? Jo, tak v té se s ním občas i opláchnout. Víš, že jí Krutimor našel vlastně kvůli mě. Asi si mi chtěl nějak vylepšit, nebo co? Proutka žeden. No, kdo by mi dnes hádal mých 141,5. Spíťo, že jsem v ní sám častěji nemil. Místo té hloupé zábavy. Zábavy? Říkala si, že zahynul tragicky. No, to jo, tragické to bylo. Tragicky hloupá smrt. Nechat se proměnit ve zlatou mužku a chytit se na kolapku u pekaře. Ani tvoje bába Krutí voda, ani náš syn Krutí písek neskončili omocný. Přestože všechny ty kouzelné věcičky fungovaly tak dokonale. A nebo vlastně právě proto. Spíťo, není vůbec dobré spoléhat se na ty kouzla a čáry. Lidi proto teď nic neumím a jsem tak nepraktická. A tak mě to nevadí. Ale bude, chlapče, bude. Já nic neumím a ty sotva víš, co je taška. Myslíš snad, že tě tak vezme pan Beseda na střechu? No, a přesto si musíme najít práci. Práci? Co to je? Kde se to hledá? Tak, to já chlapče. Ale vždyť máš ten hledací proutek. No, když ti dokáže najít omlazovací studnu, tak proč by nám nedokázal najít práci? Kluku, tobě to pálí. Tak víš co? Vydáme se a hnedka, jo? Putování, putování, Putování za prací. před sluncem nás klobouk chrání. Nech je naší matrací. Cizí lidé v cizím kraji, Cizí kraj a obyčej, trochu vody vždycky dají, otáhnem si obyčej. Země koule, jak si hezká, tady cesta, tady stezka, tady pole, tady les, stoupáme až do nebes. Můžete někdo zaměstnat Spíťu, prosím. Putování, obyčej, trochu vody vždycky dají, Opláchnem si obličej. Tak pojď. Musím se hrnout, pane králi, tím prvním se k nám hrnou. Už? Vždyť tu vyhlášku jsem dal na vrata před 5 minutami. Vidíte to jsou ty moderní technologie. Pergamen, knih, tisk, samé novoty. Říká se tomu masová média. No a kolik jich je a jak vypadají? Tak, zatím jen jeden, ale vypadá to, jako kdyby přišel nějaký Honza z pohádky. Honza? Přiřídil se sem i s mámou. A má sílu, slyšíte to? A nedá se. No tak to my tady potřebujeme. Pusťte je hned dovnitř, Tonka. Ano, pane králi.
Skona. Čekali jste snad někoho jiného? No to my, prosím, vědět nemůžeme. Vy jste nečetli moji vyhlášku? Nečetli? Tak co tady potom hledáte? No, práci. Máte pro nás nějakou práci? A jistě moc pěknou práci, jinak by nás to sem tak nepřitáhlo, rozumíte? No je to sem přitáhlo. Tomka, Pane králi? přines nám trošku čaje tady pro mé hosty. Tak, říkáte, že vás to sem přitáhlo. No a to silně. To je zajímavé, to je pozoruhodný úkaz. Ale jako z pohádky. Musím předvákový čaj od kořenářů. Vidíte si. Mohu se zeptat, o jaké vyhlášce se to vlastně mluvil? No, sděluju v ní všemu lidu, že má dcera Fialinka byla unesena a že ten, kdo ji vysvobodí, ji dostane za manželku. Princeznu? Tak to by se mi teda líbilo. No podívejme. Kluk sotva vylez z kolébky a už by se za děvčaty otáčel. Na to máš ještě čas. No, ale princezna by se mi teda hodně líbila. Jo, princezna, jo. Kluku, sedni si. Na to máš hodně času. No tak motivaci má, tak snad i disciplínu. To je váš syn, paní? Skoro. Spíše příbuzný ze 3. kolena. Tomka, Ráčíte, pane králi? dones ještě něco k snědku tady pro mé pracovníky. Ano, pane králi. A vy víte, kdo ji unesl a kam ji unesl? No podívejte, tady se to všechno píše. Co to děláte? Vy neumíte číst? No, asi se vám to bude zdát divné, ale neumím. Synku. Co to jsou za divné fleky? To jsou prosím pěkně písmena. Velmi praktický Comenia Script. No, asi vytěhneme. Tak ještě nečte. Víte, my jsme to totiž v životě k ničemu, ale k ničemu nepotřebovali. Co je to možné? To je úplně jako z pohádky. No jen si poslušte. Ale... Krásný dobrý den, neseme vašemu veličenstvu čerstvé bylinky. A dobrý den, Evelino. Vytíhněme, vy se mi tu teda naspáváte. No za chvíli budete s takovou vypadat jako polena z Černého vršku. Nezáviďte. Muži, na zámku. No, koupíme určitě 2 hrníčky mateří doušky a trochu té cizelky. Ať mě ta hlava pořád tak nebolí. No, čekli jsme vaši vyhlášku, pane králi. Je nám to z hlouby srdíčka líto, že si ti čerti raději než princeznu Fialinku nevzali třeba polenu z Černého vršku. No, tu Sem by na ale- triku je tu vyhořelo. Tu by ale ani v pekle nechtěli čarodějku jednu. Teď nám zase přebrala další zákazníky. Mlynářovi co rodinu, slepice jedna vypasená. Tedy upřímnou vzkaz, pane králi. No a co se tam teda píše? No, co se píše? Píšou. Byli jsme pověřeni knížetem Luciferem, abychom mu našli a přivedli nevěstu. Nyní ji může vysvobodit pouze ten, kdo nad samotným Luciferem zvítězí ve hře. Podepsání čert Donašeč a čert Kulhavec. Ale tak to by se mi teda hodně líbilo. Čerti? Tak to nezpětihněme, to ne! Do pekla ty teda nepustí. Tak. Někdo by třeba mohl namítnout, že žádné peklo neexistuje. A proč by nemělo? No, to bychom se logicky museli nějak dozvědět, kdyby ho někdo zrušil. No počkej, to by jako Mikuláš chodil na besídku sám s andělem. Jaká nespravedlnost pro slovivé děti. No a někdo by zase mohl namítnout, že neví, kudy se do toho pekla jde. A to já zrovna vím, kdo by věděl. A polena z Černého vršku. Vypadá, jako kdyby z pekla vylezla čarodějka jedna.
A stačilo, kořenáři, vy byste pořád jenom klepali, drbali, ale kudy do pekla to nám neporadíte, že? Tonka! Ano, pane králi? Kupte prosím vahničky, mateři, doušky a třezálky a vyprovojte tady naše klepny k bráně. Prosím. To já bych to peklo náhodou neuměl. Máme totiž ten hledací... Talent! Víte, někdo má hledací talent už tak od přírody. No, my myslíme, že se to u vás stane třeba o krávy nebo tak. O krávy? No, ano. Víte, já jsem slyšela, že krávy mají ty hluboko v sobě ukryté mléko a to se dá nějak tak jako vyždímat, či co? Vyždímat? No, vyždímat, ale jestli pro vás žádnou takovou slušnou práci nemáte, tak velice děkujeme za pohoštění, ale už musíme jít. No já teda nevím o slušnější práci než je tahle a o slušnější odměně než mou vlastní dceru za manželku. Ale tak to by se mi teda nedalíbilo. Ale mě ne! Do pekla tě nepustím zpět, hněve to za nic. Když jsem byl malý, říkali mi naši, dobře se uč a jestivnou kaši, až jednou vyrosteš, budeš doktorem práv. Takový doktor si sedí pěkně v suku, bere velký peníze a škrábe se boku. Já jim na to ale řek, chci být vštímačem kráv. Já chci mít šatku z bambulí na moře jíst, dneska nemít se babožen, od rána po celý den, zpívat si jen, zpívat si tam, tam, padam, tam, padam, tam, tam, padam, tam, padam, tam, padam, co jsem ale chtěl, to nevyčet jsem ní. Nikde jsem se nedozvěděl, jak se vštímají krávy. Dal jsem se starší a ptal jsem se všech. Každý na mě hleděl jako na pytelhle. Každý se mě opatrně tázal na moje zdraví. Já chci mít žádný z bambulí na moře jíst. Se babožen, od rána po celý den, zpívat si jen, zpívat si tam, tam, padam, tam, padam, tam, tam, padam, tam, padam, tam, padam, padam. Kulavec! Vrchní topič, kulavec, nástup! Služba, pane! Tak už to pyklo. No dnešní hlášení. Situace v pekle je čím dál zapeklitější. Kontlu je dost, ale nás topičů je málo. Když byste už přiměl našeho kolegu do Nasice, Šmatlej na mě. aby trochu omezil svoji činnost. Cháp. Ale to nepůjde, kulhavče. Lucifere, kníže můj, moje parta už to nestíhá. Bývaly doby, když jsem byl na své čerty velice pyšný. Na každého hříšníka jsme měli jak svůj čas. Že každého jsme v kotližáni povařili či přiškvařili. Jiného jsme vám upekli v pece na pizzu s ananasem. Jak dlouho už jsem neměl hříšníka Havaj. A dalšího jsme vám upekli ke svačinci jako čerstvu sekanu, vzpomínáte? Ale dnes, dokud to nám toho padá čím dál víc a víc, sotva tam jeden dopadne, trochu ho povaříme
Už tam letí další. Nedýchej na mě! Auvaj! Můžu já snad za to, že se časy mění, nesnažím se vám snad sehnat co nejvíce pomocníků ke kotlu. Nešťouchej mě tím rohem! Pardon. Četl jsi můj nový zákon, který jsem tak chytře vymyslel? Četl, ale zatím nám si nikdo nepřijde. Odkulej, kulavče! Do našich nástů! Počkej, zas ten epileptický záchvat. No co mu to šeptáš? Co ti to šeptá? On mi něco šeptá. A jen jsem svému velmi inteligentnímu kolegovi říkal další adresy a jména duší, tudíž jsem plnil svoji ďábelsky příjemnou povinnost. A dost. Už mě ta letošní úroda šišníku přestává bavit. Kulavcová parta u kotlu nestíhá. Pomož mi. Špatnej na mě. Ty nemehlo, kolikrát ti mám říkat, ať odkulháš moji trajektorie. Odplas se. Vybrali jste mi a přinesli nevěstu podle mého gusta. Fajn, za to vás chválím. Ale já jsem taky ženíčky na kousnutí. Koho zvysis, co? Úplná alfa. Nesej na mě ty zuby! Svatba musí počkat. Máme málo topočů. Myslel jsem, že se sem pohrnou zachránci, abych nad nimi mohl vyhrát. A oni sem nehrnou. A přitom jsem vymyslel tak ďábelsky mazaný plán. Ďábelsky mazaný? Ďábelsky mazaný. Ďábelsky. A právě proto se sem nejspíš nehrnou. Oni to o vás totiž tuší. A co kdyby s těm trulantům namluvil, aby tušili něco jiného? Třeba, že to budou oni! Jistě! O, jak úžasně inteligentní a nádhernou má vaše milost hlavu. Ano. Podrbej mě mezi rohama. Vypadni! No tak, oslíčku, otřesne. Nic, to se dalo čekat fakt. No a co jsi myslela tím posledním možným řešením? Mám tady ještě plášť neviditelnosti, ale v tom jsi musel hodně snažit. Už taky moc nefunguje jako dřív. No, dívej. No a co s ním mám dělat? No, vždyť předkové mě prováděli různé lumpárny. Třeba slupky od banánů. Slupky od banánů házeli lidem pod nohy a ti pak spadly a natloukli se. Rošťáci, dobrý spíťo, rošťáci. Tak ukaž, ukaž mi ten zázrak. No, nevím. Kde pak? V tomhle stále přemístíš už ani rohlík. O slavný plášť neviditelnosti. Jediné, co dneska umí, je to, že umí zmizet úplně sám. A co tyhle boty? Slavné 7mílové bodky, jo? Spíťo, ty už taky dosluhují. To dříve skákali. Co krok? To 7 mil, později co krok? To 7 metrů. A teďko, co krok? To 7 milimetrů. No, 7mm boty. Evelino,
přísaha, že nad Luciferem vyhraju. Puš vyproutek, půjdu do pekla. Tušení. No, to se taky může stát, ale víš, já se bojím, aby si v tom pekle z toho nespitoval a... Spitovat? No, Co to znamená? no to já nevím, ale snad by se ti to mohlo, chápeš? Ne, tak to fakt nechápu. Pekelný úkol. Ty já umím. Ale náš kníže umí úplně všechno. Skoro všechno. Tak co, už jsou přichystané? Pochopitelně k vašim ďábelským službičkám. Výborně. A kolika trumberů si to našeptal? Asi tak přibližně 30. To by mohlo pro začátek kulhavče stačit. Pro začátek. První zájemci už jsou přichystaní. Super. Tady máš listr se zákonem. Ty víš, co máš dělat. Pochopitelně, jsem přece vaše pravá ruka. Blelelelele. Blelelelele. Tak začni! Zájemce s pořadovým číslem 1, nechť vstoupí. Dobrý den. Dobrý. Dobrá tedy. Vládce pekel, kníže Lucifer, vyhlašuje tento zákon. Je povoleno každému z mužů ucházet se o ruku princezny Fialinky. Kdo poznají kapesník mezi kapesníky pekelných panen, je vítězem a může si ji odnést. Prohraje však a nepoznájí, stane se topičem u pekelných kotlů. Tego co? A že je hodně, pekelně hodně, ale jenom jeden je Fialinky. Tak dělej, vybírej, nezdržuj. Za dveřma čekají další soutěžící. Strávíš s tím celý život, nebo co? Tenhlejme Fialinky. On vyhrál. Už to tak už vypadá, Jak to, že vyhrál? protože ji poznal. Jak to, že překazil můj ďábelský plán? Je, Fialinko, jste vy? No a kdo jiný by to asi měl být, ty kopito? Ty bambulo, nanicovat drogo, přitroblí. Holoboké omluvy. Vypadněte! Já už jsem ho viděl u kotle. A ty za dveřma taky. A teď, abych je poslal domů, všechno je ztracené. Ale kníže. To je tak zlé. Ticho! Ne, všechno by bylo málo. Jinak já bych ho přičmounul, zasmránul, zažmutal a božil jako palivo v jaderné elektrárně. Kdybych jen mohl. Ale já nemůžu. Vládce pekel musí dodržovat zákon. Dokud nehřeší, nemáme na něj právo. Ještě chvíli a vybouchne nám jako Fukushima. Síra sáva, oheň září, hříšník má už toho dost. Právě v oleji se vaří, to však je i minulost. Kdyby tak v tom našem pekle byl aspoň jeden jinak nám odbijou zvony z peklem amen do neba. Dnes jsme promeškali šanci,
dočkali šanci, no, pekelníky tlumí. Vždyť levná pracovní síla, no, hladečku za nás drží. Kdyby tak v tom našem pekle byl aspoň jeden čert. Ještě jednoho potřebuje, pojďte. Jinak nám odbijou zvony zpět. Kolem amen, bude pak. Takový flek, jako kdyby si tady prohnalo stádo krav. Tonka, ty ještě jsi? Nech už toho a běž domů. Tak pane králi, já vám řeknu, že takhle zašlapanou podlahu jste ještě neměl. Jako kdyby ty vaše návštěvy nevěděli, že máme před dveřmi rohožku. Tonka, ti všichni se právě teď pokouší o záchranu mé dcery. A teď už běž, Tonka, děkuji ti. Ano, pane. Pane králi, princezna Halinka, ten její zachránce se právě vrací z pekla. A ten zachránce kdo? Ten, co tady byl první. Ano, to jsem si myslel, byl to můj tip. A kde jsou? Halinku, můj to mi patří můj dcery. Tímto ti dávám svou krásnou dceru za ženu. Tak to vám, pane králi, taky moc krát děkuju. Super, fakt. A princezno, nemohla byste si teď už nějak odmaskovat? Počkat, hochu, jak to myslíš? Tonka, nedávej hloupé otázky a noc radši na stůl. Určitě je tam cestou vyhádlo, že ano? Vždyť pořád vypadá jak pekelnice. No dobor, co pak vypadám jak četice? Mám snad rohy, titulante? Nebo mám snad kopyto? Ale já jsem myslel... Seděl jsi na uších? Nebo co? Řekl snad Lucifer něco o tom, že by mě měnil? Myslíš si snad, že bych to potřebovala? Neuškodilo by jí to. Ježiši, to tak vypadala i předtím. Jako jak? Ale Fialinko, ne, to bude určitě tím, že jsi ještě jako neumila, neučesala. A ty tvoje... Ticho! Ty mi nemáš co radit, otče. Jsem dost stará na to, aby si mi poroučel. Ježové oči, a kolik je? A ne, neboj, je mladá ještě. Posaď. Co je ti do toho? Ty babo! Na nic. Ty troubo přitrouby. Tak hele! Za takovéhle otázky bych každého nejraději vyšpařila na pekele špatí a navazala si ho na chleba. Tak a jde se domů. Ne, Pavče. Vůbec. Svatba bude. Chceš by mě napadlo, že princeznu s tak pěkným a vonavým jménem. No ano, takovou jsme ji přesně chtěli mít. Krásnou, vonavoučku, skromňoučku, jako tu Fialinku. Jenomže teď, jak vidíš, teď mi smělo být tak teda vzteky. Svatba bude, ne že? Když já bych radši hlídal ty vaše krávy. Ale Fialinko, pojď už jíst. Jste jistě chudí, víc pití měve, víš? To jo, ty přímo chudáci. A kdeže vy to vlastně bydlíte? No, v tom se odsud. Pod skalou, víš? No, jak to víte? Tak, myslela jsem si to
Moc milá paní to je. Pane králi, prosím vás, nevím, abyste pro mě radši nějakou práci. Jarinko, ne, už spíču čekat. Pojď ke stolu. Ne, s ním si ke stolu nesednu. Je to tvůj ženich, dcero? Ženich? No. Když jsem si mohla vzít samotného knížete Lucifer. No. To si mohla. Několik jiných knížat se o tebe ucházelo. Jenže teď, už ji to říkám po druhé, jsem si mohla vzít samotného knížete Lucifera. Ale já za to přeci nemůžu vžít. Vy mi taky nepřijdete vůbec hezká. Co si to řekl? Jarinko, nech už toho, to je tím, že ses neumila, neučesala. Ne! Jdi! Půjď mi pořád nedat! Strašný. Smrad. Ale... Evelino! Právě, že ano. To je ona. Kde? No, na polovce. Pro pána krále. To je tvoje. Ale. Ježí baba přijala kočárem. Přitom klidně mohla přiletět na košetí. To tě zpětně vedrali tu. Tak za takovéhle řeči bych každého nejraději přičmáhnula, osmažila jak holandský řízek, kdybych já jenom mohla. Promiňte, Evelino, Jarinka už byla předtím taková trošku temperamentnější. A teď, co se mi vrátila z pekla, je to mnohem horší. Spěděhněme? Jdeme domů. Se svatby sešlo. Ne, paní, on zůstane tady. Ne. To bych radši tupil pod pekelným kotlem, nebo bych celý z uhel naděl a vyletěl komínem. Jo. Tak, už se zná papka, ten stoleček už toho moc nedává. Někdy se. A co ty naši krávy? Uměl bys je pást? Uměl. No, tak počkejte. Tonka, Ano, pane králi? proveďte tady s Piťu s Evelinkou, tady našimi kravíny. A já zkusím té naší Pělince domluvit. Pělinko, pojď už jít! Co si chceš po mně? Jestli si myslíš taky, že máš něco, že bych si mi mohl poradit, tak ti chci říct, že buď to něco nemáš, anebo si to můžeš klidně nechat pro sebe. Protože ode mě máš jasný nezájem. Jarinko, začni se už chovat normálně, nebo ti dám na 2 týdny domácí vězení. Takže ty si jako myslíš, že mi můžeš vyhrožovat? No ano. Nevidíš snad, že jsem princezna? Nebýt těch tvých potrhlých nápadů na záchranu, už jdeš na pekla? Nepřeji si ten cekec mazec? Jinak? Jarinko, já nežertuju. Ne! S tebou už to tady nevydržím! No to ne! Můj zombeček! To už mi stačilo tohle. Už tady nebudu ani 1 minutu! Ale pojďte, Evelinko, posaďte se. Co vy to tady děláte? No co by? Učím se pracovat. Pletu. To je těžká práce. To jo. Když jsem tak nepraktická, tak... A přitom už jsem upletla celý rukáv. Dívejte. Myslíte si, že by ho na trhu někdo koupil? Rukáv na trhu? No ano.
nejsem si úplně jistý. A vy, no jak vám sekne, vy byste ho nekoupil? Uvidíme. Jako já nemyslím ten, třeba jen tady, teda. Možná. Super, tak to abych se pustila do toho druhého. Vás pěkně děkuji. A taky za zpívky musím poděkovat. Vy jste práce upravit dočista nadšený. No, kluk je to dobrý, vůbec není hloupý. Ještě dnes dostane svůj první nástupní plat. To je jako první. No jistě, a časem, pokud takhle bude, tak ho povýším na vrchního čeledníka. Dobře se mnou vychovala. Je takový hodný, poslušný. Poslušný? Evelinko, poslouchejte. Mám takový nápad. Myslíte, že by mohl zbytý hněv vrátit fialinku Luciferovi? Šmakote, proč zas ne? Pochopte, já jsem ji v tom pekle původně mít nechtěl. Jenomže, kdo to s tou holkou má doma vydržet? Před chvílí se tady tak naštvala, že sebou klepala o zem, až si vylomila zub. Dovolíte Spíťovi vrátit ji zpátky? No, jestli si ode mě potom koupíte ten rukáv. No ano, on je krásný. Tak jo, tak bych si pustila ten druhý. Já jsem tak nepraktická. Určitě mu s tou cestou do pekla nějak pomáháte. Nebudu se zastat proč, protože vím, Protože by vám to stejně neřekla. Uctívá poklona, pane králi. To už jste stihli projít kravíny? Oba, pane králi. Spíťo, pan král, chce, aby se fialinku vrátil. Luciferovi? Ano. To se vůbec nedivím, tak já tam s ní klidně zabiju. Proč bychom mi toho Lucifera nedopřáli, když o něj sama tak stojí? Tak ať se daří. Zastavit, na to není čas, musíme jet na doraz, připoutat, nekecat, kde si přetrhla se nás, v pekle sudy válej, z kotle pára stoupá, na stůl nám to dávej, ať to s náma houpá, v pekle sudy válej, z kotle pára stoupá, na stůl nám to dávej, ať to s náma houpá. V pekle sudy válej. Já odvalím princezu fialinku do pekla. A vy si dejte přestávku, ať se nám tu nepovalíte. Jsem to ale kočka, divoká leopardice. A tady Luciček. Ten bude čumit. Taky čumí dneska, co? Každý by mě chtěl zaženout. To ne, co to má být? No tak jsem tady. A co chceš? No svatbu, Lucíčku. Kdo tě sem přived? No ten předrchtilo, který mě vyhrál. Do našečku, lhavé z nás to! To vaše služba. To vaše Služba. To má znamenat. Jejda, nevěsta. Že by oni vyherci, jak si nevěděli. To jsem možná to úplně překvapení. Jako zmizel. No, odešel po svých domů. No tak ho tam necháme, víš?
Vaše pekelnosti víte, že po zemi kolují jisté magické předměty, na které jaksi peklo nedosáhne. Odchod! Ne, že bys nebyla, krasotinko, podle mého gusta. Zouky máš, něco teď nehezčí. Ale potřebuji vypsat novou soutěž. Máme málo topičů. Kulapcová parta nestíhá. A jestli se mi o tebe nikdo nepřihlásí, budu muset říct Donašečovi, aby mi donesl jinou. Jinou? Cože? Kulhanec? Nástup! Tak jsem se na tebe, ty chromajzle pajdava, dozvěděla moc fajn věci. Tvoje parta prý nestíhá. Nestíhá. Ale budeme se muset více snažit. Víš, jinak? Jinak co? Jinak se do toho kotle dostaneš ty sám. Kostovský, to přece nedovolíte. Neboj a odkulhej. A ty dolů. Kam? Dolů strunu. Já ti dám strašného kulhavce. To je starý, věrný a poctivý čert, který svou práci nezanedbává. Už zase! Moment! Zaschody! To je tvrdé, jak ty pezeky z pouky. Jo, pusuj mi ty ozdoby. Ty babulo nanicovati! Ty troubo přikroupí! Já bych těma svýma hrudákama nejraději rozkousala, rozmixovala, kdyby si měl konzistenci, jak cukinový krém! No dobrá, takhle můžeš mluvit s lidma. To je podle mého gusta. Ale ne se mnou. Se mnou ne, krasotinko. Auweis! Ne! Když v Čechách něco nefungovalo, řešívalo se to defenestrací, neboli vyhození vlády z úřadu. Takže já aspoň na chvíli vyhodím strunu tebe a ukážu ti, jak na to. Ale Fialinko, Seděl jsi na uších, nebo co? Každý problém má své řešení. Pokud nestíhají, no tak snad jim budeš pomoct, ne? ale Fialinko, je to přesně nikdy nedělá. Vždyť všetci ví, že šéf nerobí. A to si říkáš chlap? A on pekelný kotlům? Dobrá. Jedu. To je za peklo tohleto! Šéfe, co to tady děláte? Nepřikážej, ňomo. Ale ta lopata se přece drží za opačný konec, takhle se drží. A dost! Tady jsem skončil. Fialinko, ještě více mě ponižovat nebudeš. Přece jenom jsem pořád vládce pekel a mám nějakou svoji důstojnost. Tak, drahý Lucačku, myslím si, že už chodíme spolu dost dlouho na to, aby si věděl, že já si vás tady, vy hoši pekelní, všechny pěkně vychovám. Takže feministky už vládnou i peklu. A novíry! V dnešním světě už každý ví, že žena točí globusem.
troškou ven a dojdu pro kuhlí. Tak už pospíchej, aby jsme tu nespali. Pak dojdu na nákup do samoobsluhy. Něco mi tamku, bez ohledy na kudy. Ráno bereš, vrať se domů správně, čaj ti chystám na mlátou. Plnej krásy, upraven a hlavně s celou výplatou. S mírou se kusem, že natočí kousek a není zvyklá na nezájem. Buď rád, že tu jsem, pohleduj mě pokusem, nebo se starej o podnájem. Dětky natrhám a zryju záhonek. Já tě dávno znám, ty se blížíš jako štek. To je pouhý klam, jsem rychlý jako šíp. Jenže nejsi státním, kteří klešou. Ráno vstávej, než otevřu víčka, tím než začne svítání. Plnej krásy, upraven a hlavně celou výplatou. S mírou se kusem, že natočí kousek a není zvyklá na nezájem. Buď rád, že tu jsem, pohleduj mě pokusem, nebo se starej o podnájem. S mírou se kusem, že natočí kousek a není zvyklá na nezájem. Buď rád, že tu jsem, pohleduj mě pokusem, nebo se starej o podnájem. Wow! Uctívá poklon na vaše veličenstvo a hezký den, Evelino. Vypadáte nějaký skleslý, pane králi. Jdeme nebo... Ale ne, v pořádku. Co potřebujete? No, mysleli jsme si, že by se vám ulevilo při troše levandulového čaje. Jakého? Správně se to vyslovuje levandula. Je to zázračná bylina až z jihu Francie. Prosím, přivojte si. Něco takového bych právě potřeboval. Je to úplná novinka. Tomu Apoleny z černého vršku nenajdete. Jen u nás, už byste u té stařeny bláznivé vůbec neměl nakupovat. No teď zase nám přebral další zákazníky. A chlubí se, že je královskou dodavatelkou. Chápete to? Polena, opišila. Ale houby s octem. Vy tu máte jeho bez octem, no, abych si se ohledala, kdy jste je vzali, teď je leden. To se také říká. Chtěla vám tím říct, že už vám Apolena z černého vršku nemá vůbec co nabídnout. Slípka jedna nesnesitelná. No tak jestli jste zase přišli jen klepat a drbat, tak můžeme se tady pěkně rozloučit. Pane králi! Co se děje? Nic však proti tomu, co tohle krasotínka způsobila v pekle. Kdyby měla mít skautskou družinu, byl bych pro jméno kopřivy nebo čili papričky. Nicméně, nechte si, Luciferi nechce. Měli byste se stydět, taková výchova. Uvidíme se zase za pár let. Je skoro jisté, že u nás Františka bude mít místečko přímo v kotíčku. Nezapomeňte ještě hlavně na... No hlavně na Apolenu z černého vršku. No a pro drobny a klepky máme u nás speciální kotel s podlahovým topení. Je to taková lepší fritéza na hranolky. Fritéza, svatá důvod. Apolena, vstavej! Sonka, pojďte prosím
Lucifer měl asi dost vážný důvod, aby se jí takhle rychle zbavil. Promiňte, že ruším, ale víte, co se stalo? Princezna Fialinka právě v kuchyni snědla 2 koláčky a napila si čaje. No sláva! A dokonce i promluvila. A co řekla? No, moc se mi nerozuměla, ale něco jako Himmler Gott fixe Sacramento skrucinál fagot. Aspoň to. Podívejte, Evelina. Tady. To je ona. Když jí bylo krásných 6 let. To je ale krásné dítě, vidíte? Celý tatínek. No. To jsem teda ještě nevěděl, co se z ní stane a co mi z ní udělají. A co? No její tchůva a dvorní dámy. Vychovali mi z ní pyšnou a sebestřednou fiflenu. Jasně jsem je všechny vyhodil, ale bylo už pozdě. Nejdřív pro princeznu nebyl žádný ženich dost dobrý. No a potom se stalo to, že už od ní žádný nestál. Co tak s tím? Ale víte, co se stalo? Ano, princezna Fialinka právě šla do koupelny. Třeba, že se šla umýt. No, dívejte, třeba se jí umudří. Třeba se jí učeše. O tom pochybuju. Nejdřív pro ní nebyl nikdo dost dobrý. Jenže potom už o ní nikdo ani nestál. A ona začala být zlá. A z té zlosti ona celá zošklivěla. Od zlosti? No, to se taky může stát, ale s tím. No, víšte, znáte nějaké kouzlo, Evelinko, ne? Neznám. A co ten váš čaroděj manžel? Tragicky zahynul. Moje žena taky tragicky zahynula. Cože taky? V husté tmě ukouzla na banánové slupce. Nepřežila to. Ne. No To ano. můj bratr, proč dějde? Kež by vám teď dokázala pomoct, kež by to uměla. Ale neviděla. Jo. Pane králi, princezna Fialinka právě v koupelně rozmlátila zrcadlo. A víte proč? Už se na sebe nemohla koukat, ani se jí nedivím. Už se na sebe ani podívat nemůže. Pane králi, něco mě napadá. To bych měla už jen kvůli vám, kvůli vaší, nebožte ženě. Jste řekl, že bych jela No to si netroufám odhadovat. 141,5. 141,5 a taková kočka. Ale ano. Víte, měli jsme doma takový proutek, jímž mě můj manžel kdysi dovedl ke kouzelné studni. A mě vždycky omladila a zkrásnila. Je to možné? No a proč by nebylo? Jsem svítila prabába. Musíte být neobyčejně zkušená. No to teda. Tak tuhle vychytávku musím mít. Tak, víte co? Když teda bude princezna chtít, ale bude mi říkat, že by se mě nejradši osmala na omastku, tak... Tak co? Tak nemám problém s tím, tam vzít trošku jí tam odtávat. No tak to je výborné. Tak pojďme ji zkusit najít a říct jí to. Tak jo. Fialinko! Kde je? Neunesli jí zase ti čerti? Nevím. A není tady nějaký dopis? Není, dívám se. No, když vlastně Lucifer o ní už nestál. No, třeba si to rozmyslel. No, Angelina Jolie už s ní nebude, ale chci si trošku... Pane králi, mám nové zprávy o princezně. Právě se vrátil pod koní a Fialinka přinutila kočího, aby sněl k tomu domku pod skalou. Napadá vás to samé, co mě. Musela nás slyšet. Teď už určitě někde běhá po lese a hledá tu studnu. I když to je vlastně dobře, ne? To by se nám měla vrátit už krásná. I sama jste jí chtěla takhle pomoct. No, já jsem chtěla, protože vím, jak na to. Ale když si tam vlezla, tak sama nevyleze. Hodinka malá. No to ne. Utopit vlastně cenu nenechám ať jaká je.
Ale jak to najdem? Nevím. Možná ještě kořenáři. No tak pojďme za nima. Představte si to. Sotva přijdu domů z toho pekla, dám si šlofíka a vidím. Z okna domu vylézá fialinka a doma proutek nikde. Rád bych zjistil, co s tím hledacím proutkem chce provádět, ale kde tady v lese mám najít? Počkat, co jsem zaslechl? Mám něco říct? Ale co? Ano, stačí pomyslet na to, že hledám tu zkrášlovací studnu. Jak dlouho jí to trvá? Kdybych se přece jen podíval. No, nedělá se to. Jsem přece slušně vychovaný hoch. Římský katolík. Nemůžu vidět holá na naší princezny. To by bylo fopa. Ale už je to vážně doba. Ani neslyším špouchrnutí. Počkat. Snad do té studny nevlezla. To by byla tragédie. Mimínanku, princezno, vylezte ven. To se dělá jinak. Nejde to, je to strašně hluboko. Tyjo. Kdybych měl lano, tak ji vytáhnu, ale bez lana těžko. A kde ho tady mám teďka vzít? Mám přeci kořenářovic kouzelné bylinky. To musí být teda hluboko.
princezno, vy jste tomu dala. Pane, vy jste mě zachránila? Asi jo. Tak vám děkuju moc krát. Víte, že jsem totiž v té studni asi usnula. Usnula? No, protože se mi něco zdálo. Já vám říkal, že to poslední přání bude fungovat. Poslední kouzelné bylinky. Když jde o život, to se musí použít vždycky. No, kdyby šlo o život a polení z černého vrchu, tak bych s klidnou duší tvrdil, že žádné bylinky, co plní přání nemáme. Prý teď přibrala tak moc, že spadla ze všech stran postele najednou. Už nemá tvar pomeranče, ale připomíná spíš dýni. Muži, co jsme si dali za předsevzetí? Já vím, žádné pomluvy. Jste si jistý, že nás ty bylinky zavedou ke studni? No, samozřejmě. Ale když je vidím. Tatínku! Co se stalo? Tatínku, já jsem spala do tady téhle studny. Tady jsem spala do téhle studny. A tady tenhle pán mě zachránil. No, ti nevím moc krát, děkuji. Tatínku, já jsem v té studni nejspíš usnula. Jak to? Protože se mi něco zdálo. Zdálo se mi, že kdybych byla zlá a pyšná, takže bych strašně zošklivila. A že by mě už ani ten čert nechtěl. Stejně jako Apolena z černého vršku. Tati, tak tohle je můj zachránce, tak co mu za to dáš? No myslím, že bude svatba. Víte, Evelino? Já jsem stejného názoru. No a co bude s proutkem? No co by? Proutek zůstal na dně studny. A nebude-li proutku, nebude studny. A já budu konečně zas moc stárnout společně s váma. Myslím, že to tak bude nejlepší. Ach, to je tak moudrá žena. Tak se mi zdá, že díky tomu proutku to vlastně všechno dobře dopadlo. Kdo by byl řekl, že kouzelná studna dokáže zkrášlit nejen obličej, ale i duši. Tak to je jisté, pane králi, tohle bude mít konec málem jako z pohádky. Srdce na nejvyšší okolí. Něco mě svírá, vůbec to nebolí. Jestli to nebude láska, jestli to nebude láska, najednou pláčeš a já se ptám, co je tím. Já sama nevím, je to však příjemné dojetí, jestli to nebude láska.